Jakmile se za nimi s důrazným klapnutím zavřely dveře ředitelské kanceláře, podlomila se jim kolena. Stačil k tomu jeden jediný dotek. Do té chvíle mezi Markem a Alenou neproběhl ani náznak flirtu. Celá léta jejich obchodní vztah fungoval s chladnou a profesionální přesností. Jenže pod tou maskou biznesu v obou z nich příliš dlouho tikala zžíravá vyprahlost. Práce byla pro Marka azylem před umírajícím manželstvím, ve kterém už léta chyběl jakýkoliv dotek. U Aleny to bylo jiné, ale neméně těžké. Doma na ní čekal chromý manžel a nekonečný koloběh péče, který z jejího života pomalu vymazával ženu a nechával jen vyčerpanou pečovatelku. Ta křečovitě potlačovaná frustrace v nich vrstvu po vrstvě dusila poslední zbytky vášně. Až do dnešního odpoledne. Vzduch v kanceláři náhle stěžkl tak, že se sotva dal dýchat. Když Marek natahoval ruku, aby od ní převzal složku s dokumenty, jejich prsty se o sebe neúmyslně otřely. Byl to letmý dotek, který měl skončit zdvořilým po odstoupení. Ale ani jeden z nich to neudělal. Zůstali stát těsně vedle sebe, paralyzovaný tím nečekaným zábleskem čistého fyzického napětí. Marek ucítil, jak se mu do plic dere její vůně po levandulích. Alena pomalu zvedla oči a Marek v nich spatřil stejný hlad, jakým trpěl on sám. Nebyl čas na slova. Nebyl prostor pro zdvořilostní fráze. Střed jejich očí odpálil nekontrolovatelný živočišný chtíč. Marek udělal 2 rychlé kroky, popadl ji kolem pasu a vysadil je na masivní dřevěný stůl, ze kterého s hlasitým šustěním sjeli lejstra. Vyhrnul jí sukni, přisál se k jejím rtům a po zuřivém zápasu s jeho poklopcem oba splynuli v divokém tanci 2 hladových těl. Byli jako ozubená kolečka starého hodinového strojku. Stačilo je jen natáhnout, aby do sebe s dokonalou přesností zapadla. Tik-ťak, tik-ťak. Kov na kov, zub na zub. Mechanické, neúprosné vytlačování chladu a prázdnoty. Tik-ťak, tik-ťak. Byl to zběsilý pád do hlubin čisté rozkoše, který skončil po pár minutách slastným oboustranným vyvrcholením a přerývavým dechem.